Čestí, jmenuji se Jan Kovář a právě máme 15.30 a zahajujeme pátrací akci po Michalu Valevském. Nacházíme se na Kamenné ulici a právě se ho vyhledáváme hledat. Vůbec nevíme, kde jsme tady někde na poli a tamhle máme samý grávka, takže vůbec netušíme, kde jsme. Budeme vás ovšem informovat. Vyrážíme na cestu. Vždy, když Michal vystupoval z trolejbusu, šel směrem dolů. Takže my jdeme také dolů. Hele, první stopa. Tyto karty jsme s Michalem hráli ve škole. Žaludová osmička. Jdeme o 8 kroků níže. Procházíme opravdu smrazavým tunelem. Je to tunel jako do Itálie, když jsme jeli. Je to strašné a bojíme se. Právě jsme zde u školky Pohádka. Je to první barák, kde Michal Valevský může být. Vůbec nevíme, kde tady si barákáš může být. Viděli jsme tady akorát nějaké romské spoluobčany. Tamhle třeba jsou nějaký. A už jsme i na nějaký narazili, který. A prostě úplně je to tady samý přeně. Hej, more, co tady točíš? Musíme být prosto řeky a opatrní. Jdeme se podívat, jestli právě zde Michal nemá na zvonku svoji ceduličku s jménem. Opravdu ji zde nevidím. Akorát, že mličkovi by možná mohli to vidět. Nikdo se neozývá, tudíž žemličkovi nejsou doma. Jdeme do dalšího baráku. Hej, holub. Hej, není to ten holub. Opět zde nevidím žádného Valevského, ale možná, že Kojzarovi by nám řekli, kudy se k Michalovi dostat. Vidíme zde i pana holuba, ale ten tu už asi nevidí. Jdeme dál. Jsme před dalším barákem. Jdeme se podívat, jestli zde nebydlí. Hele, to je Arnošt! Tak Arnošt, my se nebudeme vidět. Kozárová ani Matová. Jsou tu dva Adámci. To znamená, že to tady budou jenom Adámci a nebude zde Michal. Jdeme dál hledat Michala. Jdeme se podívat na zvonky, kde by se pan Michal mohl vyskytovat. Tady jsou nejmenované, takže tady budou nějaké mafiánští lidé. Horčíkovi. Tady je to samý Horčíkovi. Tady bydlí Tomáš Vokoun. Náš nejlepší český fotbalista. A tady bydlí Míra Drapák. Neříkej, že smrdí. Tady bydlí Míra. Bohužel, Esterko, jsme nenašli Michala. A pro tento okamžik se s vámi loučím. Kameraman byl 4RZ a já Pošťák Ondra, Česká televize. MR Bigi, čekejte od nás další videa. Děkuji a na viděnou.